Čau, já jsem Vašek a ukážu vám, jak udělat bind. Bind je trik, přes který vrátíte do ruky nevracecí nebo neresponzivní jojo. Je to celkem jednoduchý, tak jdem na to. Začnete ve sleeperu, natáhnete jojo do trapézy a potom je hodně důležitý přidržet provázek tady na levačce. Přidržet ho napevno, potom už jenom stačí jet práčkou nahoru a jakmile cítíte, že se jojo vrací, tak smyčku pustíte. Ukážu ještě jednou. Takže začneme sleeperem, trapéza, přidržet smyčku, práčka jede nahoru a pustím smyčku. Když ale hodíte jojo z breakaway, tak má opačnou rotaci a je potřeba bind udělat z druhé strany. Takže z trapézy ho vyhodíte, jdete do undermountu a potom je to úplně to stejný. Takže jenom přidržím smyčku, práčka jede nahoru a je to. Ještě jeden způsob, jak z breakaway dělat bind, a ten vypadá takhle. Začneme znova v trapéze, vyhodíte jojo, otočíte se doprava a potom je to vlastně úplně ten stejný bind jako při frontstyle. Takže přidržím smyčku, práčka nahoru a je to. Ukážu ještě jednou. Trapéza, vyhodit, otočit se doprava. Přidržím smyčku, práčka nahoru a je to. Tak jo, to byl bind. Já doufám, že vám tenhle tutoriál pomohl a přeju hodně štěstí s jojováním. Čus. Thank you.